Dita Opalice může startovat. Vasco de Lik je 7letý kůň po žebci Venedelik z matky Perly po Sandrocet. I to je velmi dobrý původ, sám Venedelik byl Almé a působil v Obora a Perla po Sandrocet je vynikající kobyla řečína Sandrscheide. Připraví se Bertovská, Zigová, Bašata, Arien, Marešová, Pokorná, Holajová, 46, Patrik Sudolák. A dvojice je v cíli, čas 75:15.